Tak je potřeba říct, že Dukla vyhrála zcela zaslouženě, protože jsme hráli takový bezpohlavní fotbal, sterilní. Pokud si dobře pamatuju, tak vlastně za celý utkání jsme nevystřelili na branku nebo do branky, že brankař by měl zákrok, což je doma tristní. A ten fotbal se rozhoduje v posledních třetinách hřiště a tam nám chybělo víc odvahy a víc nějaký kreativity. A Dukla nás potom strestala, ten závěr pak už byla spíš křeč. Přání na tiskovce, aby na trávníku běhali nasraní borci. Nám tady hráč potočný říkal, že jsou vlastně po zápase naštvaní teď, ale přišlo vám, že jsou zdravě naštvaní při zápase? Tak když to člověk posuzuje podle sebe, tak mi přijde, že dneska to je trošku už jiná generace hráčů, než jsme bývali my. Já bych si to představoval jinak. A pro to vítězství si myslím, že je potřeba udělat víc, prostě kopete trestňák, než se rozehraje, než někdo dojde pro balón. Pro to vítězství bych chtěl, aby jsme udělali všechno a jak bych to řekl, to asi se úplně nedá naučit a spíš je to o té typologii hráčů. Já si myslím, že máte pravdu v tom, že tady v tom musíme ukázat divákům víc. Ten první gol takový klíčový moment, že do té doby se zdálo, že... No samozřejmě tu hru hodně ovlivnil, protože jinak se hraje za stavu 0-0, jinak za stavu 0-1. Já si myslím, že Dukla byla, já nevím, po druhý, po třetí před naší brankou, ani to nebyla nějak extra složitá situace, mi připadalo, bohužel to skončilo v naší síti, ale přesto to, co rozhodlo, tak to byla naše malá odvaha směrem dopředu. Tam musíme jako odevzdat víc. My jsme měli takový záchvěv v podstatě jenom na začátku druhého poločasu nějakých 15 minut, kdy se nám dařilo být trošičku nebezpečný aspoň, ale pak ta hra zase upadla. Poprvé se to hodně nastoupil Alír, ale asi nebyl úplně herní pohodlý. Malinko tu hru oživil, říkám, to souvisí s tím poločasovým střídáním a s těma 15 minutama, pak bohužel už se přidal k těm ostatním a myslím si, že jsme špatně využívali těch jeho předností. No. Budete se ale počítat do sestavy vy, nebo jaká je vlastně teďka jeho pozice v druhce? No uvidíme, tak řeší se pořád jeho odchod, ale momentálně tady, takže je k dispozici, tak proto jsme ho využili. I přesto nějaký tréninkový manko, tak... Když jste si přál před sezónou dostat ty diváky na svou stranu, asi vás mrzí, že to no, tak... Těmahle výkonama to nejde. Já oceňuju to, že chodí ve velkém počtu, byli s námi i v Olomouci v poměrně vysokým čísle a je teďko na nás ten míč je na naší straně, prostě, aby jsme jim výkonama a výsledkama ukázali, že stojí za to chodit na stadion a fandit. Je to dál zlomitě náročný program, asi teď zrovna tomu moc nenahrává. Že... Tak pro nás zase na druhou stranu je to šance hnedka očinit ten nezdar, no. Tak záleží, jak se na to člověk dívá. Je to... Někdy je to lepší, než mít nějakou reprepauzu a čekat. A... Takhle máme v sobotu šanci znovu to zvrátit, ale říkám, musíme podat mnohem lepší výkon. Já se ještě tam, jestli můžu, co vám ty první tři kola ukázali celkově a jestli budete požadovat do toho mužstva sáhnout? No, ukázali nám to, že zatím úplně nefunguje to, co jsme si mysleli, že bude naše přednost, to znamená ta hra dopředu a ta ofenzivní část, tam zatím se nám nedaří, protože tomu odpovídají ty tři střelné branky za tři kola, to je málo a co se týká doplnění, tak myslím si, že je potřeba tomu to nějak doplnit. My jsme se bavili o tom, že si to vyhodnotíme po nějakém tom čtvrtém kole a něco samozřejmě ty výsledky a ty výkony nám už naznačují. A na jaký post byste potřebovali nejvíc?
No tak tohle zatím nechci řešit nějak, to je spíš jakoby interní otázka, pracujeme na tom, ale určitě to doplnění bude potřeba. Protože prostě ta konkurence je nutná a máme zatím některé místa, kde nám to tolik nefunguje. No.